přátelé, já vás zdravím z Monstop jídelny na Andělu. Mariánka se to jmenuje, ta jídelna. A tohle stojí za 144 korun. Tak vyjde krásný guláš. A kdybyste věděli, jak voní. Včera jste mi udělali radost, protože už mám přes 200 000 zobrazení a mám 500 odběratelů. Takže vám děkuju. Ještě nějaký komentáře, kdyby tam byly víc, jako to bylo úplně super. Přátelé, ode mě všechno. Mějte se. Čau.